Tak toto je to svaté město, jak jsem vám říkal, hoši. Nádhera. Tak v prvé řadě bych našel nějaké ty švýcarské gardy. Jsou pěkný chalani. Nádhera. No. To jsou nějak... No. A co kdybychom to promysleli někde jinde? Ty to tady znáš. Jo, já se tady vyznám, jenom toto jsem nějak nedořešil. Ty jsi to nedomyslel? Budou tady, prostě jsou tady a jdeme je hledat. To najdem. Ale ne, to spoznal aj tam tu a špatně jsme odpočili. Sedneme na kafe, tam to domyslíme, protože vidím, že už vám je horko. Tady mají výbornou italskou kávu, zvu vás od klid, prosím, věřte mi. Že? To nemůžeme najít ani kavár. To není možné. Ale honem, ještě den. Doufám, že přinese aspoň dobrý kafe. Jestli donesu vůbec nějaký. Dnes určitě nenajde kavár. Jsem zvědavý, když se vrátí. Kluci, ala dente, italská káva je tady! Oh, tomuhle... Tak, nemuseli jste se strachovat. To je káva? Nesrandu, ne? Jste to neskusili. Kelímečku? Počkej, pozor. No, to je jako to byla štreka. No, říkali jsme si, co nám všechno doneseš. A... No, už jste pokojní. Ale aspoň je trochu teplá. No, co bych pro vás zlatička neudělal. Mhm. No. Ne, dobrá, co? Čtyři cukry, jak jsi zvyklý, že? No. Můžu si říkat, ty trošku tak krávě. Tohle, tak si mě se budeš utíjet, ne? Ale nemusím na to. Excuse me, may I disturb you? Yeah. Are you from Palmy? Are you Kevin Walker? No. I recognize your tattoo. Don't lie to me. Oh, okay, I am. Okay, nice to meet you. My name is Joao B. Kevin. And my nice guys. Hello, God. Nice to meet you. Hello. Gino. Gino. Nice what happened? What are you doing here in Rome? Holiday. Holiday? Walking. Kevin has been dragging us all over the city the whole big day, boss. And we just had some bad coffee. It's great awesome. Coffee. So, first of all, I like your movie. It's my favorite. Everybody knows in the seminar, so it was awesome. Pretty good. Mm-hmm. And are you searching for a priest again? No. No. Just walk and enjoying Roma, Italy. Ale možná Bulgari. Třeba by nám věděl pomoct. Could you help us find the Swiss guard? Swiss guard? Yes.
I think I can do it for you. Yeah, first of all, would you like to have a tour in Rome or? Yes, or? Definitely, yes. So guys, this is the end of our tour today, but I can show you tomorrow more if you want. Yes, of course. Really? Yes. So, and the other side of my question is that, may I ask you, Kevin, to go to my friend's apartment, because I told you I have a hidden DVD. Mm-hmm. Just having fun, because I both my friends in school, it should be awesome, and I would like to just invite you to my friend's apartment. Is it not? Kevin, no. I think you can go. No, I have to take it off. Okay. So, this is my friend's apartment. Nice apartment. Yeah. Do you like it? Wow. So, I will show you. You can take a rest over here. Uh-huh. You will look around as well. So, please sit down. Oh, okay. Please sit. And wait for a while, I will come back. Yeah. Okay? Okay. So, do you like the apartment? It's nice. It's good. Sometimes happen wrong things, so nice. Yeah, you're lucky. Do you like champagne? Yeah, of course. Yeah. So, cheers in Rome. Okay. And may I ask you? Yeah. Sorry. We're looking for the Swiss Guards. The place where they are. The Swiss Guards here? Yes. No, wait. It's back in the back.
This is not a Vatican. Oh, so we have to walk all the way down there. Yes, all the way down. Sorry, guys. So we have a long way to go. Yes, you do. Okay. Thank you very much. Grazie. Vidíš je? No, tak to je dobrý. Ale když už jsme takhle vyparádění, to bude hračka, ne? No, je to fajn. No. Zrad taky pěkný, ale... No, ale hezčí, než nám popisoval Kevin. Jo. Vidíš ten meč? No právě, chceš dát na bodnu. To už by bolelo trošku. Ne? Tak záleží, kde nás na bodnu. No. A tak nějak bychom to mohli zkusit. Ale jak teda na ně? Jsou ale drsný. Možná někde jinde? Nebo někoho se zeptat? Tak ten trik s mapou nevyšel. No, musíme se zeptat Jorela, nebo to tak jízy, jak jsi říkal. Vůbec ne. Vůbec to nebude. Tak, ho půjdeme najít. Budeme muset, když jen Jorela nezbývá. Prostě mi to vůbec nebere. Vůbec. Celý den. Já mu napíšu mu SMS-ku. Blízko je... A kde to vůbec jsme, ale? Kde to jsme? Já snad co mu nic nestalo. My jsme... No, tady jsme. Co je poblíž? Panteon. No. Tak. Tak mu napíš. Potkáme se u Panteonu. Co nejdřív letáme? Snad je v pohodě. Tak snad se mu nic nestalo, no. Snad ne. Yes, I do. Really? It's a good deal. So we have to go now. Yeah, because they are waiting. Yeah, okay. Okay. Cool. Okay, thank you, Father. Nevím. Půl dne je ztracený. No, jako by se nepomelilo. Kene? Kde jsi jako? Je, čau, tak kluci. No čau. Kde jsi? Tak dlouho. To je jako všechno? No tak čau, kluci, jaký byl den? No, byli jsme za tu švýcarskou gardou, ale žádná sláva. Nic lehkýho, no. Strašně jsme tam vyhořeli. Já bych viděl jako.
Tak? Tak? Pojďte s ním a poznáte tak velké dobrodružství. Uvidíte. Jenom všechno tak? To jako jenom s ním sami? No fakt, nebojte se. Bát? Byl jsem s ním a je to paráda. Pak si zavoláme, domluvíme se, sejdeme se, ale chodit s ním. Dobře, budeme ti věřit, budeme ti věřit. Fakt voláme, jo? Ne, že budete vypnutí, jo? That's right. Mm-hmm. Do you know where to find one? Because it's almost impossible to get near to one. You know, like... I have a friend of mine. He's really cute. He's really nice. Mm-hmm. He's well built, by the way. He's really nice. But I'm just asking you, what will I get for this information? For this contact, yeah. That's a very interesting question, because what do you have in mind? I'm a little bit... You? And Sam Horn. The same? The same. Bye-bye. Dívejte, co to mám, jedna pro tebe. Díky, ale musím říct, že tohle to byla bomba, že fakt jsi borec, mrdačka byla víc, než jsme si mysleli. Mně to bylo jasný. Duši, a to není všechno. Mám ještě další překvapení, že ho se ozval a byl absolutně spokojený. Fakt? Rádi. A dohodu toho švýcarského strážce. Kterýho jsme se tak snažili, se mnou všechno bude fungovat. Skrka se nástroj, podlučíme. Přejít se s ním. Jo? Jdem? Jo. Jdem? Jdem? Jo! Tak jdem!
So, you should go and contemplate in the garden, and I will pick you up later. Back in the garden? Yeah. Is it alright? Okay, so I will pick you up later. See you. See you. Co tady oči rozjímáte? Nevyrušujem vás? Ale vůbec. V žádném případě. Určitě. Jenom rozjímám si tady.